Tak, krásný den, já vás dneska u videjka vítám a mám pro vás na ukázku dneska dva produkty a jedná se o pomocníky do vaší domácí lékárničky. Takže nejenom, že ve vaší lékárničce může být SOS, aloe vera spray, ale také aktivní chladivý konopný krém a hřejivý konopný krém. A jak už vlastně ten název vypovídá, tak základem těchto dvou výrobků je 100% kvalitní konopný olej. Obsahují pak i vlastně různé extrakty a další látky podle toho, o který ten výrobek se vlastně jedná. No a já bych s vámi chtěla dneska probrat, na co hlavně tyto krémy můžete používat, abyste v tom měli aspoň trošičku jasno. Oba vlastně tyto krémy stojí v katalogové ceně 349 korun a se zákaznickým číslem zaplatíte maximálně 291 korun. A je toho vlastně 200 ml balení, ale musím říct, že třeba tento hřejivý máme jako fakt neskutečně dlouho a jako oni oba dlouho vydrží, akorát ten chladivý, ten třeba doma více používáme a já jsem ho využívala i třeba po cvičení, když jsem dřív cvičila. Takže začneme vlastně tímto chladivým krémem. Ten je úplně skvělý po nějaké té námaze, po nějaké té delší námaze, ať už se třeba jedná o sport, když třeba hodně sportujete a já jsem si to dříve hodně mazala po tom cvičení, když jsem cvičila, já jsem měla ráda fitbox, takže vždycky po té námaze, po tom cvičení, když máte ty svaly moc unavené a namožené, tak víte, že je to po nějaké té námaze, tak určitě sáhněte po tomto chladivém krému. Já vám chci i ukázat, vlastně já si tady dám tu trošičku a chci vám ukázat, jak on se velice krásně roztírá. Stačí takhle trošičku, pro toho ani není potřeba dávat hodně a opravdu dlouho vydrží, takže jenom krásně takhle rozetřeme a jinak úplně i krásně voní tím eukalyptem, že vás to takhle jako úplně protáhne, takže doporučuji tento krém koupit lidem, kteří mají třeba zaměstnání jako číšníci, servírky, kadeřnice nebo prostě v práci, jinak se naběhají. Takže pokud dlouho stojíte, tak vás bolí ty nohy, bolí vás záda a právě na to volte tento krém. Je úplně super, i když máte třeba horečku, tak si namažete čelo, namažte si klidně pod nosem, spánky, zápěstí a chodidla a krásně tu horečku pomáhá srazit. Dále, pokud trpíte třeba na bolesti hlavy nebo máte ty migrény, tak mazat opět ty spánky, mazat tady za krkem a jako fakt to pomáhá. Mám i takhle zpětnou vazbu od zákaznic, je ten krém úplně na to skvělý. Takže obecně při nějaké té námaze, co se týče nějaké té delší aktivity, takže tento chladivý krém a i třeba je super na ty otoky v těhotenství, takže doporučuji. No a pak máme tento hřejivý krém. Ten je zase skvělý, když máte stuhlé svaly nebo třeba když špatně spíte, mně se to občas taky někdy stane, že špatně spím a ráno vstanu a bolí mě tady za krkem, tak já když to právě namažu tímto hřejivým krémem, tak ono vám to úplně krásně, jako opravdu poleví.
Také je tento krém skvělý, pokud vás trápí ženy nějaké ty menstruační bolesti. Když máte, tak klidně si s tím namažte ten podbříšek, nemažte tam zase nějakou tu hromadu, stačí opravdu trošička, ale dokáže to hezky ulevit. Asi vám to ty problémy úplně neodezní, ale opravdu to hodně zmírní. Dále při bolesti kloubů, šlach a svalů. A tenhle krém, jak jsem říkala, že chladivý je při té horečce, tento můžete aplikovat zase třeba v zimě, když jste třeba zimomřiví, když máte studené ruce, nohy, tak si to můžete klidně namazat a jít spát. Ale pozor, nedoporučuji si to mazat po nějaké té horké sprše nebo vaně, protože on vás krásně prokrví, ale když byste si ho namazali právě po té horké sprše, tak můžete mít pocit, že můžete shořet. Ale opravdu ho dávkujte malinko, já si to třeba takhle namazala pod stůlem krku, šla jsem pak nakoupit a trošku víc jsem to právě přehnala a úplně jsem, dá se říct, jako hořila. Takže doporučuji opravdu dávkovat malinko a strašně dlouho vydrží. Jo, takže tenhle krémeček je vhodný právě, když máte ty stuhlé svaly nebo ještě na tyhle ty další věci, co vám právě potom vložím i do popisku, tak se klidně mrkněte. Takže tolik k dnešnímu videjku, tyhle dva pomocníky doporučuji v lékárničce, opravdu se vám neztratí, protože vydrží dlouho. Ten chladivý přírodní aktivní krém má kód 6070 a ten hřejivý 6071. Takže mějte se krásně a já se budu těšit u dalšího videjka.